Čau párci, já vás vítám u nového videa s 99 Českou. Budeme pokračovat to, co jsme začali v poslední části, nebo v minulé části, co se týká 996. No a budeme pokračovat výměnou oleje. To si ukážem, dáme si tam nějaký kola a myslím si, že jsem to nějak tak slešťoval. Takže to udělám takový letmej prostřih tadyhle s tím a pak budeme pokračovat dalšíma videama. Takže užijte si to a jdem na to. Tak my pokračujeme v krasojízdě, co se týká tady na Poršáku. Uděláme si teda základní servis, což je výměna oleje a olejového filtru. Můžete si všimnout, že mám novinku od Milwaukee. A to je takovýhle světlo, můžete si to naklánět a myslím si, že tohle je fajn věc, zrovna tadyhle na to si to takhle tady ukázat, protože já vám krásně takhle můžu ukázat, kde se co nachází, i když budu kroutit hlavou a tak to nebude lítat to světlo. Takže tadyhle máme teda olejovou vanu, tady je výpušťák, to je celý, co je tady ze spoda. Nikdy nic neteče, nebleje, za což jsem teda neskutečně rád. A tady tudy se vyměníme olej. No hele, tadyhle vzadu máme náplň na olej, tadyhle. Máme tady i měrku, která je tadyhle. A to je trošičku jináčí od vlastně tý 997, protože ta má vlastně jenom elektronickou měrku na budíkách, tam není jenom fyzická měrka, což je tady u toho dobrý, že tady je. Takže já si vemu olej, je tam myslím, že 9 litrů oleje, je tam toho trošičku víc než v normálním autě samozřejmě, no. Takže si to vypustíme a uděláme výměnu oleje a olejového filtru. Tak mimo to světlo, co jsem před chvilkou měl na sobě, tak mám i takovýhle rukavice. Jsou to takovýhle ty klasický spotřebáky, ale od toho Milwaukee se jen tak neprotrhnou a hlavně mají takovýhle to pogumování, takovýhle ty výstupky, že vám něco neklouže třeba, jo. To se mi zdá jako hodně dobrá věc a hlavně takhle na výměnu oleje prostě tady ty spotřebáky furt lepší, než když to budete dělat vlastně tadyhle z těch rukavicích, kde se vám to namočí všechno a je to pak takový nepříjemný, prostě špinavý jste od toho a to. Takže tohle, nestojí to bohu jaký peníze na spotřební rukavice, úplně super a hlavně fakt jsou takový jakoby tlustší, že se neprotrhnou. Velká paráda za mě. Takže tadyhle to budeme potřebovat, tamhle už mám ráčnu. Ještě jsem neukázal, tohle se si vemu, ještě jsem vám neukázal, kde je olejový filtr a ten je přímo tady. Takže takhle máme krásně olejový filtr, olejová vana, tam si to vypustíme. Nic prostě, co bychom nezvládli. Běžný auto tohleto, není to nic buhví co, jako. Takže furt je dobrý, že se na tom dají udělat takovýhle věci, že to zvládne každej v garáži sám. Není to nic jinýho, než třeba na jedničkový oktávce, jako. Takže to mě na tom autě baví hrozně. Jdem na to, já jsem si sem ještě hodil takhle kus starého koberce, co mám, nějaký hadry. Protože tady, ono to bude docela pod proudem a tím, že tam je 0W40, tak jako je to fakt jak voda a myslím si, že se neobejdu bez toho, aniž by to tady někde bylo, nebo to bylo na mě. Já doufám, že mi to nekápne na kalhoty, protože tohle jsou jediný moje teďko čistý. Jsou takový jako vycházkový kalhoty, které jsou i na práci, takže tak není, tak paráda. Tak to je pohoda, tohle. To jsem myslel, že to bude horší. Tak, necháme to vytýct všechno. Tak. Tyjo, tak to jsem rád, že to není bůh ví co, protože když jsem to dělal u sedmičky, tak to bylo úplně všude tady tenkrát. Takže teď ten olej tam je nějakých 7000. Si myslím, že tam předchozí majitel říkal, takže ho vyměním, ať mám jistotu a bude to, no. Zachovávám stejnou tu viskozitu toho oleje, což je 0W40 nebo kolik. Počkáte, já se kouknu. Říkal jsem to dobře, 0W40. Takže takhle. A
to tam hodím, budu tam dávat likváče, já to dávám likváče tady do těch aut jako všude. Myslím si, že to není takovej rozdíl od toho Mobile One, co by tam jako co je udávaný. Myslím si, že ten likváč je jako dobrý olej, takže to tam dávám celou dobu a je tam toho fakt hodně toho oleje teda. A když na něj koukám, tak to není ani černý, jako vyloženě úplně, že by byl. Což je za mě dobrá známka a svědčí to o tom jenom, že ten motor byl asi dělaný, protože i co já jsem s tím najezdil, tak i to mi říkal předchozí majitel, že mezi výměnama ten olej nemizel, což je jako naprostá paráda. Tady u těch motorů, u těch boxerů je to až jako k neuvěření, si myslím, takže vždycky něco jako do výměny chybělo, ale tady u toho teda vůbec, jak je to udělané, takže to je velká parádička, jsem za to rád. No, takže já to nechám vykapat, zatáhnu to, povolíme si olejový filtr a bude to. Tak, teď si povolíme olejový filtr. To mám teda takovýhle nástavec, která si naráčnu a tak. Nebo měl mít minimálně, tak. A teď je takový tady ten, že já to tady budu muset chytat. Že z toho něco vyplivne určitě. Je. Tak přece jenom něco někde je mimo. Tak. Super, nepovedlo tohle. To je furt, já něco dělám a každý mi bude volat vždycky. Já tady mám nový filtr. Vyměníme si tady tu gumičku, to je samozřejmě tady, mrskneme to tam, tady to nám mezi tím vykape a jsme ready. We'll be right back.
Takže tohle byla teda taková rychlá výměna oleje a nějaký nasazení kol, ošetření laku. No a v příštím díle zase budeme pokračovat nějakou prací na Porscheáku 996. Už je to nějaký čas, co jsem to teda dělal, takže už nevím, jak to šlo posloupně, ale myslím si, že jsem tady to úplně vynechal, nějaký takovýhle kecání, a spíš jsem se věnoval té práci jako takový na tom autě. No a no, to by bylo všechno pro tohle video. Děkuju za to, že to sledujete. Mrkněte na můj e-shop danhanuš.cz, můžete si udělat radost třeba sušákem, jsem chtěl říct, nebo jak to bylo, prostě jsem zamíchal jabka s banánama a podobně. No, hele, blbosti kecám, mějte se hezky, díky moc, čus.